Hele, tady mi to třeba píše, že v téhle lobby by mělo být víc kontestěný. Twisted Fate asi ne, to je z minulýho peče, ale jakože Jazz, Illaoi a tady tohleto. Lobby, Damage, AD Heavy. Tak schválně. Haha! Skatl padl bude, chlapci, žádný jakový. Jak se by the way hraje 10 Hard Steel? Viděl, stavil to někdo někdy? Teď přece až když to dokončíš, tak už nemůžeš prohrávat, ne, vole? Tak čemu ti to je? No ti to nechává srdce, když máš 10. Aha, well, jako můžeme tam hodit Crowd Driver Opener. Sladké mámení a já nemám interest. Měl jsem vzít Evelyn. Asi, nevím. I když, tu staré Evelyn, když tak uděláme, anyway. Proč mám Riddle? Jo, já mám Punk. Jako ale... Jako... Já to asi... Přeji hezký večer. Já to asi vemu, no. Jako bude to divný hrát Punk teďka, ale já mám i itemy docela. Vanes, díky moc. Jako můžu vzít AFK? Ne, to byl blbost. Potřebuji. Switching Gears by tady mohlo být dost v pohodě. Pandoru nechci. Training dáme může být v pohodě. Punk sakuje, já vím, ale mám hrozně dobrý opener. Já beru Switching Gears, ty vole. No, tady asi nevyhráváme zatím, ale... Okej... Okay. Jako ono to vypadá, že tentokrát je to výjimečně... Jo, je tady nějaký punkáč jeden, ale... No, vypadá to, že je to jako bez nějakého těžkého kontestu, no. A dostal jsem to fakt zadarmo a mám jako item hnedka první. Jo, Punk dostal buff, no. Punk dostal velký buff docela, takže se zase začal hrát, ale... Vanessa, ještě jednou moc děkuju, hezký večír. Jenom nevím, jestli to chci hrát přes asi jo, asi. Třeba to hitnu bez Chosena, jako nebo co ty vole? Punk sakuje, 58% winrate, to bude jen 4. Jo, tak ono hlavně podle mě jde o to, že je jednoduchý, víš? Že jako největší benefit z toho má, že... To jako, vlastně hraješ straightforward jako rolling comp a seš v top 4, ale pak tě přeskaluje jako týpek stejně, eventuálně. Který bude hrát jako něco rozumnějšího. Jako jakmile potkáš Ezreal Illaoi v late game, tak prostě nevyhráváš podle mě. Akorát teda říkám, mám trochu obavy o to, abych našel vole Chosena. Tu Jinx, já nevím, jestli to dá hrát přes bez Chosen Jinx. To teď hrajeme normálně 4 Punk, to je jasný. Tady máme vole další interest. Punk ti kurví ekonomiku, pak nemáš level, protože jsi chudý. Já nejsem chudej! To je lež. Okay. Jo, scéna, děkuju. Můžeme to hrát buď s Amumem, anebo to můžeme hrát s Vex, no, ale... Nebo jako Amumu Vex hraješ anyway, ale můžeš hrát buď jako Four Guardians, anebo... A jinak, by the way, vždycky když winstreakuješ, tak si kurvíš ekonomiku, protože furt posouváš board, ne? Tak principiálně je to jako kdyby jedno. Ale říkám, já nevím, můžu najít Chosen Jinx, když už mám takhle dvě dvojkový? Můžu ne, snad. Ty vole, tam je špachtlý. Proč by nebrali ty špachtle takhle v early? Když najdu Chosen Punk, tak můžu hrát 6 punkáčů teďka.
ty vole, já to složím bez Chosena. Já snad, vole, ani raději jako nechci už rolovat. Tak prodej tu dvojkovou. Jako já přemýšlím, jestli můžu hrát jinýho Chosena, že budu hrát jako Punk Vex s itemama třeba jako Chosen potom. Tyvo, prohrál. A to je jasný, to je Yasuo Arle. Kdy má být novej TFT set? Jste král, za měsíc, za dva, tak nějak. Vás teda volit nebudu. Trampiku díky moc za 32 měsíců, ale Punk získává ID, ne? To Vex nevyužije, to spíš nějakýho ID čempa, jako. Tady prodáváme Vex, no, teďka. Hele, tady ještě týpek zkouší hrát ten Punk. Ale jako... Jako když tak Chosen Amumu nebo něco takovýho nejspíš, it is. Ne, Chosen Amumu ne, já potřebuji Chosen Punk, to znamená když tak vezmu Chrisu. Jo, je dobré, díky moc. Moc krát, díky. Vítej v Brnu! Dobrý večer. Je EDOMED 147 gifted a ty je jeden sub to té exil. Nice. Je EDOMED 147 gifted a ty je jedna sapto H3RLY. Hele, moc děkuju, kamaráde. To si moc vážím. Díky za super pro komunitu. A přeju krásný večer. Je EDOMED 147 gifted a ty je jeden sapto DYMAK 516. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Ale co si to tady dropuju všechno? Tady hrajem Niko, tady hrajem level. A nemáme teda zatím emblem, potřebujeme najít kritikál na emblem. A pak hrajem 6 pankáčů. A jakože pohoda. A... Tady můžeme hrát už Amumu Vex, asi pravděpodobně rovnou. Bez Chrisy zatím. Aspoň ať máme nějakou frontline. Adaptive helma a mu se dá, když tak. To asi nemusím zatím finishovat. Aha, tak možná jo. No, raději mu plácneme jeden item aspoň. Tak kástuj Vex, kástuj. Kástuj, kástuj, vykrucaj, vykrucaj. Lesser Duplicator. Nebo BF-ko, protože budeme hrát stejně na Jinx a dostaneme bonus AD, to není špatný. Duplikátor nejme si nutně potřebuju. Benotic Bulk zkusíme, ale... To je asi špatný tohle, to asi nepotřebujeme. A nebo Remember Your Roots. Vezme meč. Nemáme itemy.
Ajaj. Ty vole. Karta s dvěma itemama, dobrý vole. A ještě Spartial Ascension. Akorát nevím, jestli udělám to Ginsu, no. Tady asi prohráváme. Jo, asi určitě, ale to se nedá nic dělat. Já bych měl spíš hrát místo a toho... Stovaj, spíš tohle, ať mám Executioner zatím. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Mám tady Big Shot Ezreal. Tvá, nenajdu žádný Rapid Fire, jo? To jsem nestih. Taky díky moc. Tam měla být ta Vice samozřejmě teďka. A já mám Switching Gears, takže mě tady tyhle ty prohry jako moc netrápí. Aha, tak to ani není prohra, koukám. Okej, vy jako bude taken, protože tam je pentakill a jdu až poslední na kulečko, takže ten kritikál neseberu. To je jako jistý. A Caitlyn je gone, takže to taky neudělám. Třeba další look, BF-ko nebo large rodku. Tak nemám nic. Tak berem seta. A děláme gargoyle. A vysadíme vole, já mu máče dopředu, ať tankuje gargoylem. Tady můžeme dát takhle tu Vi. Pokud nenajdeme teda... A tady je Rapid Fire, teoreticky asi pro mě lepší. Ať ta Jinx aspoň něco stakuje. Pak to nahradíme přes Caitlyn a budeme hrát asi teda Punk Caitlyn. Pro pozdější fáze uděláme si tady trochu pořádek. No to si všechno necháváme. Ale tohle vyměníme tady. No a nemáme itemy, to je zatím jako největší peklo, no. Že díky té dobré ekonomice, kterou jsme dostali od začátku, tak jsme bohužel prostě nedostali žádný předměty. A jaký nám nepadá moc ten amumu, jako. Já nevím, ve velkém kontestu tuhle hru, že tam někdo hraje emo, vyloženě tu Vex reroll a tak dále, ale se jako nedá nic dělat. Jak říkám, mě ty prory moc nebolej, protože mám prostě ekonomický augment. Okej. Okay. Tak to, haha, to ani není prohra. Nice. A budeme to hledat na sedmičce, hele, ať k tomu hledáme toho Amuma. Máme dost životu, to znamená tohle všechno prodáme. Jenom ať si to tady připravím pomalinku. 16 goldů už nějak hitneme. Amumáček chudák, vole, jedničkovej to tankuje přes ten gargoyle, ale co nám zbývá. Vaj, když nehitneme trojku, jak nás to nesere. A kapku potom hrajeme na panťáka, nejspíš na Protector's Wow nebo na Redemption, a nebo to dáme na Vex. Ale Vex nebude silný carry tady pro mě asi nejspíš. Furt nehitnul trojkovou Jinx? A má jako itemy zase, no. Už já nemám, že? On už šel na šestku a ještě nemá trojkovou Jinx. Sentinela nepotřebujeme, tady zatím můžeme zahrát třeba dalšího Guardiana. Tohle to prodáme. Insane augment value, přesně tak. O, další gargoyle pro Amumáče a žádnej item pro Jinx, to vidíme vždycky rádi. To je paráda tohle.
To je super, vole. Já dokonce to budu mít jako, vole, takhle, jo. Fajn, a žádnej Critical, žádnej Punk Emblem, žádnej item pro Jinx. Teď možná hraju for Guardians raději. Se takhle. Nálepší. Je rollnout rychle, aspoň takhle. No ty vole, tak to jsem zvědavej, vole, teda. Jako Amumu tankuje. Amumu tankuje, pravda. Uznávám. Teďka to budeme asi nějak slowrollovat, nenápadně. Budeme hledat nějakýho, ne, 300 rammáče, Edge of Night. Můžu vzít Edge of Night na Jinx, Johnny? Já jako nemám moc na výběr, já nemám prostě itemy, ale pak z něj nedostanu přes remover. Ne, já nedostanu z ní to BFko, kdybych nedostal remover. Buď Crash Test Dummies, anebo Gifts from Fallen. Beru Gifts from Fallen. Nice. Jako možná dáme level a budeme hledat... Dáme level, zahrajeme Vex a pak budeme hledat Caitlyn za Aphelia, serem na to a prostě... Jako 3 stars už tam další nehitnu a asi nepotřebuji, já potřebuji jenom itemy na Jinx. Nejhorší mi uděláme Shujin, jako je to... Asi blbý, ale ty vole, co mám dělat? Ještě máme jednu jungle, ještě máme čas. To půjde. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Stacy, děkuji moc za 7 měsíců. Jako tady bych mohl mít docela problém. Tady bych mohl mít klidně problém. Tady budu mít velký problém. A necháme na pozicovaný asi jakhle. Jenom dáme Thresh vedle Jinx a když tak chytá to, co ona bude zabíjet. Jo, tohle by mohlo být v pohodě. Aha, tak to není moc v pohodě. Jak bych to jenom řekl, jakože myslím si, že kdyby ta Jinx nějak inso, tak je to asi pro mě příjemnější hra. Je tam kritikál a je Nayla, oj! Já neudělám ani ten Punk Emblem! Mind. Beru rekurvu. A ještě ho podržím, ať mám když tak Ginsu. Primárně. Ginsu za mě důležitější než Giant Slayer. A máme dost životu, já si tohle nevyhrávám. Skipujeme Vi. Jo, asi nejspíš, jo. Já vůbec nevím, jestli tam budu hrát, jako. Pokud nenajdu ten emblem, víš. Jako já už nemám ambice jí stavět upřímně, já jsem nad ní ani nepřemýšlel moc. A zrovna jdeme do tohohle, já mám tu Jinx optimálně napozicovanou, ale... Ta natankuje úplně všechno, jak na benzínce, vole. Ale docela dobrý, protože týpek nemá Mortal Reminder, takže
To znamená, že byla výhru. Mně by se líbilo docela postavit toho panťáka, zbytek je mi trochu prdel a nebudu lhát. Tady už si připravíme. Ach, já tam asi můžu dát ten prílevel. Čertovem. Ať tam máme tu emo na ten cast. A počkáme na ten attack speed, co z toho padne, no. V nejhorším tady děláme Giant Slayer a pak whatever bude na kolečku pro Jinx. A fuck, on mi hukne. On mi hukne! Ha, nehukne! Tudle, nudle! A z té zebnu. Ale to nevadí, já ho nehuknul. Já mám radost. Ne, nezebnu. Mám itemy, vole, neproti němu! Nice. Trojka jamo by byl huge, to jo, no. To bylo super. Ale to nevím, jestli hitnu. On je docela v kontestu tady. No, není, zase tak moc zkoušen. Tohle nás nebaví, počkáme, nespěcháme nikam. Tohle je jako, punk splnil svoji roli, tohle by měla být top 4, ať se děje, co se děje a... A jsme jinak jako spokojení. A když k tomu navíc najdeme... Kritikál. Jo, tady ten pankáč staví jamu máče, no. Bude to těžký najít, ale půjde to. K tomu najdeme teďka Caitlyn a padne nám crit, aby jsme mohli udělat vole ten punk emblem, tak můžeme zapojit 6 pankáčů. A jsme vole veselí. Jin co máme? Deathblade máme, teoreticky. Tady hrajeme Caitlyn. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Znamená, můžeme to hrát takhle. Teďka dáme buy-in, no. Jakože přijdem o jednoho Guardiana. Ale to stojí za to. A přemýšlím, tohle Protector Swau, a nebo... Jo, tohle je. Nebo Static Shift, ale Static Shift asi není... To je znouzecnost. To děláme Protector Swau a Lux si necháme pro Caitlyn. Yes, Protector Strash asi no. Tak, dobré, za mě safe spot teďka. Můžeme tam hrát potom Poppy po level upu. A můžeme hrát rovnou Poppy, udělat punk Poppy. Ne, já potřebuji ten rapid fire. Nějaký jo. Já mám špatně napozicovaný Himmelhergot. No, i když ten trash by mohl chytit tu Akali. Nice. Hodně nice. Ještě Tyverika level 9. Yes, takže asi pušneme 9 po kolotoči. Ano, můžeme pušnout rovnou, hrát tam zatím tu Starníko a pak jak dojde Jorik. Čekaj, já se podívám, jak jsou no. Asi raději prostě balls to the walls, jak se říká. To ani nevím, jak to mám skládat už. A mumáček. To berem. Tady to prodáváme, Vi prodáváme taky. Panťáka můžeme tady naivně jako držet, ale myslím si, že Panteona vzdáváme. Myslím si, že je to jenom ten... Opět Overvex. Jako je pravda, že já možná nepotřebuji ten Executioner, co? Moštr Poppy asi bude silnější, teoreticky. Ty vole, tohle už nedáváme, no. Konžáme Switching Gears. Pop
hudby nehraješ. Není Popy lepší než Vex tady teďka? Já nepotřebuji ten Execution Rebuff, podle mě. Emo pro Amumu je fajn. To jo, jenomže Popy je taky emo. Jakože ta varianta je takhle prostě. Moshre a Forkost místo Vex. Mně se to líbí asi víc tím, že na Twitchově nemám itemy. Akorát bych upřímně raději hrál Punk. Jakože Punk Popy. Ty vole, tady máme problém, pánové. Ten náš rozstup jsem asi měl zahrát. Oh! Punk Jin? Jin není rapid fire kanon, jo. Jako můžu ho tam potom rát, ale on už tady má týpek. Two star Jina. Jako top 4 je splněná, dáme... Jako dáme náš rostův. Náš rostův dáme na... Obětujeme Vi na Gifts from Fallen. To normálně vysadím takhle. Já ještě počkám s tím nášorem a když tak opak jebnu na Popy. Jo, chtělo by to potom po džungli hledáme Yorika. Za Niko. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Krásný večer prajem ex na pilo. Jirulienko, děkuji moc. Nebo je to 6 Guardians, no, potom. To je jaký varianta, co tam je? No, to asi... to asi není potřeba, podle mě 6 Guardians. To je lepší tam mít 2 star Popy. No, level 10 nejdu. To raději rolu, yes. Jak jsou ti krabíci hodní, vole, když se tě nesnažejí zabít. To je super. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Okej, okay, tady berem Titans. Jo, reforžem s Raidu. Oh. Máme ještě duplikátor na Caitlyn, ale raději bych si ho schoval na toho Amumáče. A myslím, že bychom snad mohli tady dejchat. Předtím jsme ho myslím porazili, ne? Nebo to bylo hodně close. Ty vole, ale ta Popy to nedá prostě, bratře. Co to dělá, vole, ten Hecarim? Kasuje nějaký spell divný. Augment value. Nic, tak to asi rolneme, no. A to serem.
Jako mohl bych začít taky pozicovat, nebo se o to aspoň snažit. To bylo milé. Do toho Gina asi podle mě nevyhrávám, pokud to ta popy nějak hrozně nesmrutne. Nebo? Ne. Já myslím, že moje punková ctnost splnila jako všechno, co měla tady. Že prostě jsme druzí. Tady je Jorik. Jako, pojďme dělat pičoviny, no. Šáru zase do tohohle trouby, já nepřehodil jsem to. Já musím dát toho Jorika napravo, ať teda Jorika, toho, tu popy, teda nalevo a Freshy napravo. Nebo? A tak teď to vyšlo. Počkej, to byl klon, nevermind. Haha, tvoje ono poráží, vole. Počkej, to, já nechci být třetí. Je tam Jorik, je tam popy. Jorik bude víc safe asi. Jo, tam byla Mumu. Ježiš, já jsem trouba. To najdem, sleduj. Běž a dokážeš. Dobře, popy mrdáme. A stíháme. Dobře, nebo tam možná nebude třeba. Well? To nevadí, co se stává. Ještě čekám. A pak když tak dávám Jorika, no. Oh, fuck. To nedávám, vole. To je, nevím, jestli by mě ten trojkový Amumu spasil, ale určitě by mi to dost pomohlo, no. Nechceš ho vyřadit s tím džinem už, vole, ať jsem konečně druhej. Já jsem to fakt promrdal. Díky bohu, no. A Thresh se nechal trošku, no. To nevypadá moc dobře. No tak! Come on! Já jsem si vyblokoval toho Thrashe a Idiot. To bylo druhý. A když těžko říct, nebylo vlastně. A on má 30 životů a abych pak prohrál do toho country. No to je jedno. No nevádě, no nevádě.